Česká televize uvádí dokumentární cyklus Rudá hvězda nad Německem. Doba ledová, doba tání. Lid a strana v harmonickém souladu. Silní, stateční, vyzbrojení. NDR na začátku 80. let jako neochvějná bašta na frontové linii. Tak na svůj reálně socialistický stát pohlíží stranické vedení. Vztahy mezi Východem a Západem jsou hluboko pod bodem mrazu. Panuje vzájemná nedůvěra a sledování. Obě strany roztáčejí zbrojní spirálu a jsou připravené na nejhorší. Množství společných cvičení a velkých manévrů má v obyvatelích NDR vyvolat pocit bezpečí. Přinejmenším u armády. Je přece nabíledni, že naše manévry nesledovaly žádné dobyvatelské cíle. Budovali jsme svá vojska podle moderních hledisek. Mladému vojákovi stačilo umět překonat Odru a Labe. Stačilo mu, když měl výborné výsledky ve střelbě, nejmodernějšími tanky, které tady v Evropě představovaly špičku. Vše, aby se svět cítil bezpečně. A vy víte, že historická pravda, ne protože to říkám já, ale protože to vědí lidé, byla na naší straně. Manévry v pohraničí a skutečná mobilizace působí navenek velmi podobné. Setrvávali jsme proto na nejvyšším stupni pohotovosti, stejně jako v opačném případě Sověti. A k tomu atomové rakety středního doletu. Pershing 2 na západě proti SS-20 na východě. Válečným bojištěm by byla Evropa. Neustále bylo třeba počítat s nejhorším. Každá válka začíná neatomově. Jadernou válku může v nejzazším případě rozpoutat ten, kdo utrpěl porážku a ocitl se v bezvýchodné situaci. To bylo naše kredo, naše strategie. Sovětská vojska jsou ve východním Německu už od roku 1945. 20 divizí, téměř půl milionu mužů disponujících nejmodernějšími zbraněmi. GSSD, neboli Skupina sovětských vojsk v Německu, je hrotem kopí Moskvy v eventuální třetí světové válce. Je také nástrojem zajištění moci socialismu. V případě potřeby také přes hranice bratrských zemí. Prosinec 1980. Bojový poplach pro GSSD. Na východní hranici začíná vojenské cvičení, neboť v Polsku se začínají dít neslýchané věci. Byly založeny nezávislé odbory. Solidárnost. V čele stojí Lech Walesa. Rasantní krok směrem ke svobodě je nebezpečný pro Polsko i sousední NDR, jak usoudí Moskva i východní Berlín. I když se v Polsku báli vpádu bratrských vojsk, jak tomu bylo předtím v Československu, rozhodnutí o vstupu vojsk do Polska neexistovalo. Jistě takové návrhy padly. Štáby jsou tu přece od toho, aby vypracovali nejrůznější varianty. Návrh na vpád spojenců do Polska je děsivě konkrétní. Polsko má být obsazeno pod pláštíkem společných manévrů států Varšavské smlouvy. Termín ozbrojené intervence 8. prosinec 1980. Měli jsme prostě cvičení na polské hranici. To víte, kolovaly různé zvěsti. Povídalo se, že když tam dojde k něčemu závažnému, mohli bychom tam i vtrhnout. Bylo připravováno vojenské cvičení v Polské lidové republice, přičemž nám bylo řečeno, abychom se připravili na to, že to může trvat déle.
že budeme odříznuti od zásobovacích linií v naší zemi, že nás možná budou moct zásobovat jen z vrtulníků a že na polském území možná dojde k větším i vojenským střetům. Auch militärischen Auseinandersetzungen auf dem Gebiet der Volksrepublik Polen kommen könnte. Ale Kremlu stačila válka v Afghánistánu. Na poslední chvíli je vpád do Polska odvolán a mezi nejvyššími vojenskými činiteli padají hlavy. Armádní generál Ivanovský, vrchní velitel ve Winsdorfu, je jako jeden z prvních odvolán ze své funkce. Já. Byl jsem 5 let vrchním velitelem po armádním generálu Ivanovském. Vůbec není pravda, že nás vyměnili, protože Ivanovský údajně špatně pracoval. Nebyl sesazen z tohoto důvodu. Byl pověřen jiným, větším úkolem. Poté, co mě vystřídal v běloruském vojenském okruhu, stal se vrchním velitelem pozemních sil. To je přece nejdůležitější post. Nepřipustím, aby bylo pošpiněno dobré jméno armádního generála Ivanovského. Generál armády Ivanovského. Sovětští vojenští činitelé i východoněmečtí politikové musí celý rok nečinně přihlížet, jak se v sousedním Polsku šíří kontrarevoluce a jak je nepřítel v podobě nezávislého odborového svazu Solidarność stále silnější. V prosinci 1981 jim však dojde trpělivost. Moskva požádala generála Jaruzelského, nového polského stranického šéfa, aby proti opozičnímu hnutí zakročil a v zemi vyhlásil stanné právo. V Polsku zavládla dlouhá studená zima. Skupina sovětských vojsk se za těch 35 let rozmístění v zemi doslova zabarikádovala. Vše je tajné, vše je tudíž cílem výzvědné činnosti a špionáže. Pro západní rozvědky je každá informace zajímavá. Především ale ultramoderní zbraně, s kterými cvičí vojáci v utajeném terénu. Zavolal někdo z kontrolního stanoviště a řekl doslova tohle. Sklo se třpití v lese. Okamžitě jsem to sdělil službu konajícímu důstojníkovi. Sklo se třpití v lese a udělal hlášení přes tlampače. Všechny službu konající jednotky okamžitě na štáb. Všichni přiběhli, i štábní důstojníci. Celé okolí bylo okamžitě uzavřeno a pročesáno. Ukázalo se, že to byla nějaká žena se silným dalekohledem. Občany NDR, podezřelé ze špionáže, předávají sovětské vojenské úřady tajné policii Štázy. Důstojníci z řad západních spojenců, jakož i Rusové, mají právo pohybovat se na území protivníka značně svobodně. Je to legitimní možnost provádět tam špionáž. Každý se pokouší něco vyslídit. V roce 1985 dochází u Ludwigslustu k tragické události. Důstojník americké spojenecké mise, major Nicholson, je postřelen hlídkou v blízkosti sovětské posádky a umírá za přítomnosti přispěchavších důstojníků. Zřejmě honil nějaký velký tučný cíl, ale měl smůlu. Byla to jeho vina. Kdyby byl reagoval na výzvu strážní hlídky a zvedl ruce nad hlavu, zůstal by naživu. Víte přece sami, že jsme tehdy propustili prakticky všechny Američany. Takový incident je politování hodný. Abyste rozuměli, já se tím tehdy musel osobně zabývat. Došlo dokonce i k setkání, ale Američané nakonec od dalšího vyšetřování upustili. Co naděláte? To je válka. V případě majora Nicholsona
Mě šokovalo zejména to, že Sověti přesně věděli, co dělají, když stříleli, a že mu neposkytli veškerou lékařskou pomoc, nechali ho doslova vykrvácet a ještě tomu přihlíželi. To mě jen znovu utvrdilo v názoru, že s touto zemí nelze ani úspěšně vyjednávat a už vůbec se jí nedá věřit. Majoru Nicholsonovi je vystrojen státní pohřeb. Sovětská vláda se musí oficiálně omluvit. Na území NDR existuje za zdmi kasáren jeden malý sovětský svaz. Jehož většina, tedy prostí vojáci, nesmějí areál opustit. Tu a tam se však některý voják přece jen dostane do sporu se zákony hostitelského státu. No, u mě byl jeden nepříjemný slučaj, když... Vzpomínám si na jednu velice nepříjemnou příhodu. Jednomu mému podřízenému vojákovi bylo dokázáno, že znásilnil občanku NDR. To byl velice nepříjemný okamžik v mé službě. Odsoudili ho za to k 8 letům vězení. To byl pro mne černý den. Podle oficiální dohody mezi vládami NDR a Sovětského svazu měl přestupek vojáka nebo civilního zaměstnance řešit německý soud. Jenže tak tomu ve skutečnosti nebylo. Pokud se případ dostal až k soudu, byl jím sovětský vojenský tribunál. Ten skupina měla. Metlou branců v kasárnách je takzvaná dědovčina, tedy déle sloužící mazáci, kteří šikanují, ba doslova zotročují nováčky. Proti takovým kasárenským jevům se zakročovalo velmi tvrdě, až brutálně. Podle sovětských zákonů šlo tady o velmi přísnou odpovědnost. V případě, že byla některému vojákovi šikana prokázána, byl postaven předvojenský tribunál a zpravidla odsouzen k několika letým trestům vězení. Byly případy, kdy slabí nebo hloupí důstojníci ty mazáky vysloveně hecovali. Sjednejte pořádek, nastolte kázeň. Bohužel se našli i takoví důstojníci. Střečali si taky oficer. Kasárenský život se tak může snadno stát peklem a jednotka pak řeší případ dezerce. Vzpomínám si, jak jsem byl nasazen na jednu akci. To někdo utekl právě ze sovětské posádky. Říkali jsme si, to nebude problém, to jsou dobří vojáci. Ale hned nás vyvedli z omylu. Ano, jsou to sice dobří vojáci, ale taky hodně agresivní. Řídil jsem tehdy pátrací akci, no a neobešlo se to bez přestřelky. Nejnepříjemnější služba byla na kontrolním stanovišti, na strážní hlídce. Proč? U nás v Sovětském svazu se na hlídku normálně nebrali zbraně. Ale to jsme byli tak řečeno doma. Tady jsme však sebou brali samopal a náboje. A museli jsme hlídkovat venku, tam a zpátky podél zdi. Stály tam husté stromy, možná kaštany, nevím, ale měly husté listy. Procházelo se pod nimi po chodníku. Byly úplně černé, nebylo tam žádné osvětlení. To víte, člověk měl trochu nahnáno. Měl pocit, že každou chvíli na něj někdo se zhora skočí. U kasárenské zdi ve Fürstenbergu došlo ke zvlášť tragické události. Ano, to byl zlý den. 11. červen 1987.
Z ničeho nic padly dva výstřely, těsně po sobě. A já věděl, že moje děti jsou právě tam, někde na cestě. Vydali se sbírat šrot. Rusové ho vyhazovali přes plot, válelo se ho tam všude dost. No a moje děti si chtěli přilepšit na kapesném a rozjeli se tam na mopedu s přívěsem. Já věděl, že tam jedou, ten malej a ten větší. No a najednou padly dva výstřely, což bylo neobvyklé, a mně bylo hned jasné, že se muselo něco stát. Ale nemohl jsem se tam dostat, během minuty bylo všechno uzavřeno, obklíčeno. Je to všechno známo. No a až do pozdních nočních hodin mi nikdo nic neřekl, nechali mě tápat. Pořád jen opakovali, vše se včas dozvíte. A pak večer, vlastně až pozdě v noci, přišel, co já vím, generální prokurátor s postupymi a pár dalších lidí, státní bezpečnost. A ti mi oznámili, že moje děti se dostali do přestřelky a utrpěli smrtelná zranění. Sovětské úřady se k tomu vůbec nevyjádřili a přitom byly moje děti zastřeleny zcela nevinně, mimo tábor. A vše ostatní, voják na stráži zcela ztratil nervy. Ve výpovědi uvedl, aby se nezapomínalo na to, že ho v jeho zemi vycvičili k tomu, aby zabíjel. A tuto povinnost prý splnil. Nevystřelil varovný výstřel do vzduchu, prostě zacílil na dvě děti a jednoduše je odprásknul. Od roku 1985 má Kreml nového šéfa, Gorbačova. V následujícím roce navštíví NDR. Ve své vlasti už vytyčil nový kurz. Tady zpočátku zůstává vše při starém, ale i do skupiny sovětských vojsk pronikají pomalu, ale jistě první změny. Nejprve jsme měli útočnou doktrinu, potom obranou doktrinu. Když jsem v 86. přišel do NDR, měla už naše divize obranné úkoly. Sovětští vojáci v pátém desetiletí na německé půdě. Otcové zvítězili a ukončili válku a nyní zde slouží synové a vnukové. Tato linie tradic je pro vojenské činitele posvátná. Ale jako blýskání před velkou bouří míří nový muž v Kremlu přímo do skupiny sovětských vojsk v Německu. Tak zní její oficiální název už více než 30 let. Od června 89 se jmenuje prostě jen západní skupina vojsk. Jakoby byla jen bezvýznamnou vartou. Od samého počátku jsem byl a dodnes jsem, ačkoliv uplynulo už hodně času, odpůrcem změny názvu skupiny sovětských vojsk v Německu. Toto označení plně odpovídalo jejímu významu a odpovídalo i poloze rozmístění od konce velké vlastenecké války. Název západní skupina vojsk to absolutně nevystihoval. Glasnost a perestrojka. Vojenští činitelé doufali, že budou této mrzutosti ušetřeni, jenže Michail Gorbačov je k nezastavení. Po Gorbačovově nástupu k moci byli zpočátku všichni spokojeni s tím, jak bezproblémově jedná s lidmi během četných setkání a rozhovorů. Jak se zabývá problémy obyčejných lidí. Ale potom se začaly dít nevysvětlitelné věci. Mám na mysli kromě jiného jeho návštěvu v NDR, před kterou jsme byli přesvědčeni, že vše zůstane při starém. Ale ze dne na den nám bylo řečeno, zachraň se, kdo můžeš. 7. října 89 slaví NDR 40. výročí svého založení. Honecker a Gorbačov stojí bok po boku, ale Gorby dává jasně na srozuměnou, kdo přichází pozdě, toho život trestá. NDR, ať si laskavě své problémy řeší sama. Na večerních oslavách výročí v Paláci republiky dávají občané NDR najevo, že ho berou za slovo. Drazí soudruzi, naši přátelé na celém světě, buďte ujištěni,
že socialismus na německé půdě ve vlasti Marxe a Engelse spočívá na neotřesitelných základech. Vedení NDR reaguje tradičním a osvědčeným způsobem. Jenže Gorbačov už zrušil úkol západní skupiny být garantem existence NDR. Bylo rozhodnuto, že naše jednotky se nebudou do ničeho míchat. Bez ohledu na to, jak se to bude vyvíjet. Ale pod jednou podmínkou. Naše vojska nebudou napadena. Během mohutné pondělní demonstrace 16. října v Lipsku pochopitelně nikdo neuvažuje o napadení sovětských vojsk, ale stát se začíná otřásat v základech. NDR se po 40 letech stagnace mění jako ve zrychleném filmu. 9. listopadu padá berlínská zeď. V řadách západní skupiny, která vyhlásila poplach pozdě, vládne především podrážděnost. Když padla zeď, byl jsem v Eberswalde. Bylo to pro mě přirozeně nějak... Necítil jsem se ve své kůži, nevyznal jsem se v tom. Předtím bylo vše jasné jak facka. Tady je hranice a my máme takové a takové úkoly. A najednou zeď není a s ní zmizely i úkoly, které jsme měli plnit. U nás se v takové situaci říká, držte si klobouček, jedeme z kopce. Naše úkoly nám sice nikdo nesebral, ale bylo znát, že nastanou... velké změny. No, my už cítili, že, konečně, změny budou velké. V NDR zní zcela nové tóny. Německo, Německo. V zemi je však pořád ještě 400 tisíc pozuby ozbrojených sovětských vojáků. Vláda NDR byla v každodenním telefonickém kontaktu s ruským velvyslanectvím, zda někde nepropukají nepokoje. Právě v té době jsme se pokoušeli posílit styky mezi vojáky a civilním obyvatelstvem, abychom sklidnili situaci. Vynakládali jsme všemožné úsilí, aby byly potlačeny veškeré animozity. Dokonce jsme zajistili, aby co nejčastěji vystupoval ústřední umělecký soubor, který byl u nás umístěn a který dělal výtečnou hudbu. Prvního července 1990 začíná platit německá marka, měna třídního nepřítele. A to i v posádkách západní skupiny. To byla nejstrašnější zbraň západu. Naše skupina byla najednou, řekněme to přímo, naše skupina byla zničena jedinou ranou. U vysokých generálů bijí už dlouho všechny zvony na poplach. Připadají si jako na ztracené varče a mají pocit, že je Gorbačov zradil. V této situaci se ve Winsdorfu i v některých kasárnách východoněmecké armády obírají sovětští i němečtí důstojníci myšlenkou na zatčení Gorbačova. Existovala jistá informace, a to už v 90. že když Gorbačov přijede do NDR, může proti němu být zahájena akce. Přinejmenším došlo k rozhovoru mezi našimi a východoněmeckými vysokými vojenskými činiteli, který však nevedl k žádným praktickým krokům.
Lépe řečeno, nepřinesl vývoj, který by mohl mít praktické důsledky. Ale Gorbačov byl stejně rozhodnut, že do NDR už nepojede, dokud bude tento stát existovat. V září 90 podepisují čtyři někdejší vítězné mocnosti a oba německé státy takzvanou dohodu 2 plus 4 o budoucnosti Německa. Konzervativní generalita v tom vidí ztrátu moci i tučných prebend. Už když navštívil NDR v 89. a všude tam řečnil, bylo znát, jak NDR prodává. Kohl takový dárek vůbec nečekal. Proto se teď všude naparuje jako Němec číslo jedna, tenhle Gorbačov. Kdybych ho dnes potkal, plivnu mu do tváře. Datem 3. října 1990 přestává NDR existovat. Sovětský svaz se smluvně zavázal, že stáhne své mohutné ozbrojené síly z německého území. Úřadujícímu vrchnímu veliteli, armádnímu generálovi Snědkovovi, se hroutí svět. Nejenže se musí potýkat s novináři a jejich indiskrétními otázkami, německá spolková vláda mu navíc přidělila generála Bundeswehru. Obyčejný německý generálmajor pro sovětského armádního generála. Tomu připadá víc než neomalené. Armádní velitel generál Snědkov mě odmítal přijmout. Pak jsem jednou vedle něj seděl u jídla a mohl mu lecos vysvětlovat, ale to nemělo se stažením ruských ozbrojených sil nic společného. Generála Ferče jsem potkal jen jednou ve své pracovně. Obrátil se na mě s prosbou, abych ho přijal. Rozhovory o podrobnostech stažení skupiny nebo jiné rozhovory, které se týkaly tohoto kolosálního úkolu, jsme nevedli. Ne, se Snědkovem jsem měl nulové vztahy a Snědkov to tak chtěl. Byl to z mého pohledu představitel toho nejtvrdšího jádra. Nepřipadal mi příliš erudovaný ani v této záležitosti, ani ve vojenských otázkách obecně. Chci tím říct, že jsem z něj neměl dojem velkého vojevůdce. Pro obě strany pak bylo nejlepší, když ho ve funkci vystřídal doslova profík na stahování vojsk Burlakov, který to celé už jednou absolvoval v Maďarsku a měl s tím bohaté zkušenosti. S Burlakovem začalo pak mé antré do západní skupiny vojsk. A pak mě poslali sem. Tehdejší vrchní velitel byl odvolán a mě vyslali, abych zjednal pořádek. Do 31. srpna 1994 musí zemi opustit přes 500 000 sovětských občanů, vojáků, důstojníků, manželek, dětí, k tomu neznámý počet atomových zbraní, více než 10 000 obrněných vozidel, přes 1 000 letadel, 500 000 tun munice. Odchází po železnici, po silnici i po moři. Spolková vláda vyplatí v reakci na to jako protihodnotu 15 miliard marek. Když mě povolali, snili jsme jen o tom, že se co nejdříve vrátíme domů. Dostal jsem jednou do ruky mapu a představoval jsem si, člověk musí překročit bez papíru dvoje hranice, aby se dostal domů. Ale když pak ta chvíle nastala a my měli jet domů, všichni najednou chtěli zůstat v Německu. Všichni hledali možnost, jak tam zůstat. Jako civilní zaměstnanci, jedno co. Třeba jako klempíři nebo svářeči. Vojákům i důstojníkům stěžují návrat domů nejen vymoženosti západu, malé kšeftíky, naděje na ojeté západní auto či další dárky. Nýbrž především chmurné vyhlídky v rodné zemi.
Domů měla odlétat jedna letka. Ženy s dětmi z pluku vyběhly na startovní dráhu a nechtěli letadlům dovolit, aby nastartovala. Proč? Protože letka měla letět někam na sever. Tam byla jen přistávací dráha a jinak nic, ani jediný dům, nic. Víte, mě tyhle věci opravdu bolely a trápily. Odchod vojsk byl ve skutečnosti naplánován tak, aby uspokojil pouze německou stranu. Prostě jsme naše vojska odvedli pryč. O vlastní lidi jsme se ani v nejmenším nestarali. Naši političtí vůdcové od Gorbačova přes Ševarnadzeho až po Jelcina podle starého ruského zvyku připravili jiným lidem těžkosti a pak jen přihlíželi, jak se s tím ti lidé perou. Teprve teď, po tolika letech, se mohou Němci a Rusové zblížit. Bez omezujících nařízení a vyhlášek mohou Němci projevit svou vděčnost, soucit i ochotu pomáhat. A zjišťují, že na této rovině spolu dobře vycházejí. Jenže zůstává zde ještě druhá strana. Vojenští činitelé se svými válečnými hrátkami. Němci si už lecos nenechávají líbit. Jak tehdy řekl náš vrchní velitel Burlakov, jsme teď partizáni v nepřátelské zemi. Místní protestují před branami kasáren, chtějí dokonce mluvit s odpovědnými činiteli. Pro někdejší vítěznou mocnost je to neslychaná situace. Cvičte si své letecké souboje doma. Ti se nám jen smějou, ti za tou bránou. Vysvětloval jsem to Němcům takto. Když nebude žádný bojový výcvik, který tvoří základ veškeré kázně, pak se skupina zhroutí a zvýší se počet krádeží a podvodů. Naši lidi se budou poflakovat, protože nebudou mít nic na práci. Proto se dále střílelo, jezdilo a létalo. Lidi se k hlídkám někdy chovali drze, to by si nikdy předtím nedovolili. Říkali si, co tady chtějí, za námi stojí Západ, Amerika. Ale my jsme jim řekli, tak takhle ne. Ani ne tak kvůli klidným demonstrantům, jako spíš ze strachu z přehmatu jednotky západní skupiny vytvářejí rychlé zásahové oddíly k obraně kasáren. Vyrobili jsme si obušky a štíty, něco na způsob, jak to měla policie. Byly sice vyrobeny ručně, ale vypadaly všechny stejně. Pro 30 osob. Oddíl byl jimi vyzbrojen pro případ nepředvídané situace. K tomu dostali ještě neprůstřelné vesty, ocelové přilby a místo zbraní obušky, aby nedošlo ke krvi pro lidi. No, aby nedošlo k zabití. Srpna 1991 otřes se dosud hladkým odsunem západní skupiny nečekaná událost. Sovětská televize přináší zprávu o údajné nemoci prezidenta Gorbačova, o jeho neschopnosti vykonávat úřad i o převzetí moci státním výborem pro mimořádnou situaci. Převrat v Moskvě. Mnozí vojenští činitelé doufají v obrat. Podle jejich gusta. 19. mě v 6 ráno vzbudil službu konající. Volal mi, že televize odvysílala mimořádné oznámení. Všichni velitelé dostali rozkaz zůstat u televizoru. Sdělení se týkalo výboru pučistů, který vyzval vojska rozmístěná na území Sovětského svazu, aby zůstali ve stavu zvýšené bojové pohotovosti a podíleli se na převratu. Věděl jsem, že západní skupina vojsk je od Moskvy, od Sovětského svazu, tak daleko, že naše účast na převratu není možná. Hned na začátku jsem veliteli štábu řekl, zůstaneš na mém místě, já jedu domů. Předtím jsem pochopitelně zavolal ministru obrany Jazovovi. Řekl mi, jsi zkušený chlap, dělej dál svou práci. Já na to, naším úkolem je stažení vojsk, na převratu se nebudeme žádnou formou podílet a taky ho nepotřebujeme.
Kasárna však obdrží z Windsdorfu zcela jiné rozkazy. Přes službu konajícího jednotky jsme telexem najednou dostali písemný rozkaz z Windsdorfu od vrchního velitele generála Burlakova, ve kterém stálo, že v Moskvě se utvořil výbor pro mimořádnou situaci, který v zemi převzal moc. A naším úkolem je podpořit všechna nařízení a rozhodnutí tohoto výboru. Naša zadáča podržat vše ukazání i řešení GKČP. Německá spolková vláda je dramatickým vývojem v Sovětském svazu mimořádně zneklidněna. Vyzýváme sovětské vedení, aby striktně dodržovalo všechny mezinárodní smlouvy a dohody. Neprodleně vysílá k Burlakovovi ve Windsdorfu svého emisara, ministerského předsedu Braniborska, Manfreda Stolpeho. Naléhavá otázka zní, jak se západní skupina postaví k převratu. Stolpe tam musí nejprve 2 hodiny čekat. Nejprve jsme museli chvíli telefonovat, než se to uskutečnilo. Na první pokus nebyl k zastižení. Pak jsme po 2 hodinách znovu trochu naléhali a pak to šlo. A on přišel. Později jsme se od něj dozvěděli, že měl vlastně dovolenou a věnoval se svému nejmilejšímu koníčku, a sice mysliveckému honu v braniborských lesích. Co mi zbývalo, když byl ministerský předseda tak neústupný? Takže jsem si oblekl uniformu, šel jsem do pracovny a popovídal si s panem Stolpem. Řekl jsem mu, vyřiďte německé vládě, že s převratem nemáme nic společného. Naším úkolem zůstává nadále stažení vojsk, ať už dostaneme jakékoliv rozkazy. Půl dne jsme spolu jednali a já jsem pak se značnou úlevou odjížděl zpátky, když nám vrchní velitel a jeho generálové, rozhovoru se účastnil prakticky celý štáb, řekli, my tady máme jasný úkol. Budeme pokračovat podle plánu ve stahování vojsk. A Gorbačov a Jelcin, ať si své spory vyřeší sami mezi sebou. My tady máme svoje povinnosti a ty taky splníme. V této situaci je zřejmé, že Německu nehrozí žádné nebezpečí a stahování vojsk pokračuje. Jenže existuje i tajný rozkaz. Vracející se vojáci západní skupiny mají ve své vlasti podpořit převrat. První tanková armáda, Drážďanská, dostala příkaz připravit 5000 tankistů, včetně výzbroje, na rychlý odjezd do Moskvy, aby tam podpořila pučistický výbor a vykonávala jeho rozkazy. V tom výboru byl dokonce náš minister obrany Dmitrij Jazov. Vůbec jsme tomu všemu nerozuměli. Jen jsme tušili, že to celé je nečistá věc. Byl vyhlášen poplach a my prostě nevěděli, co s námi bude. srpna 1991. Během několika krátkých událostmi nabitých dnů je převrat v Moskvě pod tlakem lidí v ulicích zmařen. Tanky se stahují z ulic hlavního města, pučisté prchají, prezident Gorbačov se smí vrátit z domácího vězení zpět do Moskvy. Dny v základech otřeseného Sovětského svazu jsou však sečteny. Jestli se západní skupina vojsk k pučistům připojila nebo ne, nebylo pro nás v konečném důsledku rozhodující, pokud to nemělo negativní dopad na vnitřní strukturu ozbrojených sil. A to nemělo. Jinak tomu však bylo s ohledem na rozpad Sovětského svazu. Tady jsme stáli před novou situací. Pochopili jsme, že dojde k vnitřním svárům mezi Ukrajinou a Ruskem, kdo si z toho koláče západní skupiny vojsk
kolik utrhne. Měli jsme obavy, aby se to negativně neodrazilo na rychlosti odchodu vojsk. Sovětský svaz je historií a přece stahování vojsk běží dál podle plánu až do léta 1994. Ke konci se v posádkách organizuje velký výprodej. Eldorádo také pro Němce, kteří rádi výhodně nakupují. Doslechli jsme si, že ruší svoji obchody a všechno prodávají za 14%. Tak jsme toho využili. Co prodávali? Všechno možné. Velké cívky příze za marku, šňůrky, které se vždycky hodí, likéry a všechno možné, vše za babku. Prodává se skutečně vše, co se nemůže či nemusí odvést sebou. Zbytek se spálí? Zahodí se, nebo jednoduše vysype do přírody. Rusové se zbavovali všeho, od postelí až po obojživelné transportéry. Ze všeho, co sem kdysi dovezli, vznikaly obrovské skládky šrotu. A kromě toho zkoušeli lecos prodat, nabízeli dokonce i pistole, které by si člověk mohl koupit. Vojáci odjíždějí do nejisté budoucnosti, ztratili svou identitu i vědomí vlastní ceny. Jejich vlast se rozpadla na množství rozhádaných zemí s rozráceným hospodářstvím, často zmítaných občanskou válkou. Němci se loučí se smíšenými pocity. Smutek u těch nemnoha, kteří s nimi kšeftovali, ale u většiny převládala úleva. Lidi byli rádi, že vojáci zmizí, věděli, že se jim po nich sotva bude stýskat. Je čas na show. V srpnu 1994 se koná ještě jedna přehlídka. Západní skupina nasazuje všechny páky a představuje hrdinskou část svých dějin. Tak může zůstat zachována hrdost. Bylo mi líto téhle jedinečné skupiny ozbrojených sil. Byla opravdu mocná a silná, schopná plnit všechny úkoly a zájmy státu, na jehož území byla rozmístěna, a také bránit naše vlastní zájmy. Zbohem, Německo. Právě kvůli vlastním dějinám se skupina loučí odděleně od západních spojenců. V Berlíně Treptově u sovětského památníku padlým a ve Winsdorfu na někdejším vrchním velitelství. Nikoliv jako oslavovaní přátelé, nýbrž jako poražení vítězové. 31. srpna 1994 opouští německé území poslední ruský voják. České znění připravili Miloš Slonek, Václav Kvasnička, Ingrid Vichnarová, Dagmar Hazdrová, Jiří Plachý, Pavel Rýmský, Jan Pohan, Dalibor Janda, Zdeněk Dušek, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Česká televize 2005.